Štěpán jde vypustit hovna. 10. Číslo 2. Štěpán otevře naší nádržku. Tohle funguje, to můžu šlapnout. Sem půjdou naše čuránky. A jej hodně. Štěpán totiž hodně čural. Štěpán se toho štítí. Tohle to je všechno. To je ta sprcha naše a tak. To cítíš, jak to smrdí, ne? Tak to je To to. jsou chcanky. Fuj, fuj. Jsou tam... Ty toaleťáky, tak to fakt páchne.